Dámy a pánové, vítejte u nového videa na mém kanále a v dnešním videu se připojíme do hovoru s mými třemi dost dobrými kamarády a bohužel to nebude jen tak, nebude to obyčejný call, jak jsem si tady původně myslel. Bude tam bohužel strašit. Vy si užijte tohle video a rovnou vám na rovinu vám říkám, že vám nedoporučuji tuhle stránku navštěvovat, protože je to opravdu na vlastní nebezpečí. Já sám to podstoupil, dopadlo to tak, jak to dopadlo. Vy se to dozvíte v tomhle videu. Kdybyste chtěli, abych se na tuhle stránku ještě podíval jednou a třeba by to mělo už úplně jiný průběh, než tomu bylo v tomhle videu, zanechte na tohle video like, třeba takovou tu hranici 1500 lajků, takže tam dej 100% lajkos. Za moji odvahu, že jsem se vůbec do toho pustil, protože fakt to bylo extrémně creepy a chuj, no nic. Děkuji moc, že mě sledujete, sledujte mě na mém Instagramu, jestli mě tam ještě nesledujete, jo, máte v popisku tohle videa tady na obrazovce, můj merch máte taky v popisku tohle videa a teda asi tak. Takže jdeme na to, dáme pane, jdeme na placák a jdeme si užít tohle super video. 3, 2, 1, pš. Jdeme na to, dáme pánové, jdeme, let's go. Sakra, jsme tady a je tady sama někdo, ou. Čau, Sofio. Ahoj. Čau, ahoj. Tak, sakra, co je to za týpka? Wow. Oh, čau, Same. Hey, can you hear me? Yes, bráchu, slyšíme tě správně. Oh, yeah? Shit, další mecina. I can hear you. Čau, Ariano. Je, pozdravím. Hey. Hi. Ahoj. Dělme, pánové, to je extrémně psycho. Zkus se odmutnout. Já jsem odmutlej. Hej, sakra. Jsem odbutlej. Oni asi nerozumí česky, ale... Se sakra děje? Andrea... Yes, Ariana má nějaký problémy s webkamerou. Proč tam má screen z webkamery, že ji někdo vyfotil? Oh my god. Oh shit. Did you like Lollipop Stalker. Okay, dáme pravda. Já si myslím, že to zatím bude v pohodě. Já si myslím, že zatím se nic moc dít nebude, ale... Hej, tam se někdo hejpe za ní. Hej, Ariano, za tebou, Ariano, tam je týpek. Sakra, to napíšu, za tebou, behind you. Hej, Ariano, za tebou je týpek, sakra, tam je, pane, vidíte ho? Ne. Kurňa. Shit, přišli jsme o Adrianu. Come on. Do prčic, super fake. Jsem prostě tomu nevěří, že to byl fake. No, it's visual. Yeah, it's fake. Sure. Taky si myslím, že to byl fake, že to nebylo jakoby nic reálného. Že tam prostě byl nějaký friend, co nás chtěl prostě vyprankovat. Okay, so is your computer spazzing out too? Nice prank. Is yours? Moje myš začala blbnout. Something's definitely... Něco se sakra děje, někdo nás hacknul. Lollipop. Hej, Sáme, proč sakra spamuješ hashtag Lollipop? Ty nějaká propagace na Lollipop? Nemůžeš to opustit. Okay. Ne, někdo mu tam zhasl. Kámo, bych si zapl elektřinu. Podívej se na svůj phone. Někdo mu volá, dáme pánové, někdo mu sakra volá Samovi. On se připojil přes mobil teďka. Hej, čau, Same. Are you okay? Co kámo děláš? Co sakra dělá sem? Okay, they're in my phone. Jestli ty vole někdo za mnou vyskočí potom, ze zdi. Hej, něco se děje u něho, něco se u něho děje, sakra. Nemám zavolat policii? Já to musím natočit na Instagram. On tam někoho má doma. Do hizlu. Do hizlu, něco chytil sama. Co? Ne! There's something. Je to podpojilo, dámy pánové, a to je poslední. Ona začala brečet. Nebreč holka. Alebo se směje. Co prosím? Proč je tam nějaký starý pedofil v tílku? Kámo, dámy a pánové, tak to dopadlo
Found location, Praha, hlavní město, ale já nejsem v Praze. OK, dámy a pánové, tohle dopadlo extrémně špatně. Sakra, já jsem připojil na obyčejnej call s mými kamarády a prostě tam začal strašit. Nehledě na to, že z té holky se stal starý 60-letý pedofil, který měl celou dobu paruku a pak po mně vyskočil do monitoru, ale nejvíc jsem nepobral prostě ten záběr, který sakra za mnou byl duch. Nevím, kde se tady sebral, jako vím, že u mě doma tady občas straší, ale fakt jsem nečekal, že ty vole budu mít ducha v zeleném plátně, který je za mnou. Fuj, tak tohle bylo extrémně strašný. Každopádně nedoporučuju to zkoušet, tuhle webovou stránku, protože je to vlastně na vlastní nebezpečí, jo? Takže vás rovnou upozorňuju, abyste to raději neskoušeli, protože kdo ví, co se ještě může stát a hlavně to, co jste viděli teďka, nevěděl jsem, že to dopadne zrovna až takhle špatně, jo? Nejvíc mě asi překvapil ten duch za mnou, který mě fakt extrémně vyděsil. No nic, já doufám, že vás tohle video bavilo. Udělal jsem to na vlastní nebezpečí, dopadlo to tak, jak to dopadlo. Ještě, že tady nezačaly padat ty vole skříně, poličky, hrníčky a všechno. Protože to už by bylo prostě úplný vrchol. Děkuji moc, že jste se dokoukali až sem. Jestli vás tohle video bavilo, tak ho podpořte lajkem, odběrem či sdílením. No a kdybyste chtěli nějaké další podobné video s touhle tématikou, abych něco podobného zkusil, nebo kdybyste měli nějaký nápady, tak mi to napište do komentářů a já to pro vás udělám, protože do tohohle jsem se docela přemlouval a z části to stalo za to, z části to bylo úplně na prd, ale proč ne. Mějte se krásně, děkuji moc, že mě sledujete a u dalšího videa. Čus. Hej. Ty, víš o tom, že mám na tomhle kanále taky členství? A víš o tom, že mám zatraceně cool výhody? Pojď se schválně na to se mnou podívat. Ať už ty nejlepší emotikony, poděkování ve videích, přidání do Roblox trendů, nebo například každý měsíc soutěž o náhodnou hru a follow na Instagramu. A v neposlední řadě hovor s tebou a hraní zároveň. Ale to nejdůležitější je, že je to čistě dobrovolné. Ale hodně mě tím podpoříš. Takže díky všem, co se k členství připojí.